Malinký kachničky, nic velkýho deště se nebojí. Malinký kachničky, nic velkýho deště se nebojí. Jsou pěkně do toho deště vybavení. Malinký kachničky, deště se nebojí. Jsou do toho deště super vybavení. Jezděj si sem tam, tudududu, s mámou jedou, protože se nemusí bát, kdyby nějaký létací potvorák na ně slítno, protože létací potvoráci mě lítají v dešti. Ahoj, malý krásný vodní kachničky. Čau, čau.